Na. Już benzyn dostrzegł. Nie jedę. Nie wiem, co tam. Vanes nějak zadrhává. Sleduju to, Tommy. Říkal? Mhm. Že ještě půjde? Ocko. Sám. Tak to bude rychlost. Ten bude ten bude první, na první místě, ne? Já jsem na... Ještě nevíš, nemáš s kým porovnávat. Prvním jsem ještě. Zatím. Vám teďka porovná. Teď Vanesce vyjedaj pan čas. S tím vás vědí. Ne? A ty si ji nohama šlapal, nebo taťka ti to dělal? Ale volant těžký, že?